ročník Tamda Promo je oficiálně tu. Hlavní výhrou Tamda Promo 2026 jsou 3 luxusní vozy Mercedes-Benz GLB 200D Progressive. K tomu v průběhu 10 týdnů losujeme týdenní ceny v podobě nákupních poukazů. Celková hodnota výher je až 600 000 korun. Jak se zapojit? Stačí nakoupit nad 5 000 korun v síti supermarketů Tamda Foods. Za každý takový nákup dostanete jeden slosovací lístek. Nebo vytvořit objednávku nad 6 000 korun přes službu Tamda Express. Za každý takový nákup získáte jeden slosovací lístek. Část pro zákazníky červená, část, která se hází pro slosování do boxu zelená. Soutěž probíhá od 21. března do 29. května při nákupu přes Tamda Express. A od 23. března do 31. května se můžete zapojit při nákupu v síti supermarketů Tamda Foods. Více informací a pravidla se dozvíte na webových stránkách tamdafoods.eu/promo 2026.